Ahoj všichni, my vás vítáme u dnešního videa a v dnešním videu se mnou teda po dlouhý době moje sestřenka Monča. Ahoj všem. A v dnešním videu teda bude i brácha a bráchov přítel Martin. Dneska teda pojedeme do Chorvatska, takže je to taková dovolená, takže naše dovolená už začala. Teďka jsme sami doma, protože Máťa jel odvést vlastně Jessinku k jeho mamce. Pak se teda vrátí, pojedeme nejspíš nakoupit a pak teda do 6, protože můj brácha je bohužel v práci, tak teda do 6 na něj musíme počkat a pak v 6 pro něho teda pojedeme ještě do Krumlova. Pak se semka vrátíme a pojedeme až v 12 ráno do toho Chorvatska. Takže snad se vám to bude líbit, užijte si vlog a zatím ahoj. Vás tady zase zdravíme, my teda ležíme, už jsme uklidili, my jsme byli s sestřenkou teda i běhat. Teďka teda ležíme a koukáme na holky pod zámkem. A pak teda pojedeme za tím bráchou. Ale až večer. A pak už teda konečně vyrazíme. Připravovat a jedem. Já vás tady opět zdravím, takhle už z auta, už konečně jedem pro bráchu, takže už se nám to konečně co? Krátí, blíží. Takže teďka jsme ještě skočili do lékárny, nebo Martin skočil do lékárny. Máťa šel koupit něco, nějaký kapky do nosu, aby to bylo v pohodě všechno, kdyby náhodou. Takže na něho počkáme, letíme do Krumlova a pak zase domů, takže se vám zase ozvem s bráchou. My už jsme dojeli, ahoj. Tady je můj brácha už hulí. Ale ještě neupravený, teprve si upravuju. No, ještě neupravený, ale tak mu to sluší. A teď jsem vylez ze sprchy. Už tady prosím vás si felí, jo. Víš, jaký to je? Paráda. A nemůže okay. Najít občanku. Já jí mám v autě. No. Chudák Máťa, mu tam musel letět. Že Máťa už šel spát, takže my jsme se začali hrozně nudit, takže jsme zase uklízeli a teď hrajeme teda, jak se jmenuje ta hra? Prostě hrajeme hru. Město zvíře, rostlina věc. No, takový to, nalili jsme si vínko a snažíme se nějak zkrátit ten čas, než pojedeme, protože už jsme všichni úplně takový nervózní. Respektive víno mám pravý jedový, já hodí mají vodu. Já mám ale taky víno. A má trošičku takhle kapnutý víno. No. No, takže tak, jenom abyste věděli, co teďka děláme a jak si krátíme čas čekáním na dovolenou. Jsem teda všichni vzhůru, já už jsem i upravená. Všichni už se upravujou, že jo? A se Máťa holí. A brácha... My už jsme byli celou dobu vzhůru a čekali jsme, až padne půlnoc. Brácha je asi na záchodě. Nevím, jo? No. Tak jo. Takže teď už jenom počkáme, až se jakoby zbalíme ještě pořádně a můžeme jet. Teda ještě rozdělaný kufry, tady ty jsou moje. Tady ty jsou se sestřenkem, tady ten je můj. Tady mají ho kluci dohromady, já tady mám teda deku, polštář a tak. No a už teda se to blíží konečně. Už jsme ve výtahu. Halo, já jsem tady. Hotel Paradise. No, už tady máme kufry. A jdem teda. Jsme se konečně dočkali, jako bylo a to dlouhý. A Máťa, ten musí tam čekat musí nahoře, spát. Protože se všechno nevím. Jo, Pája šel spát, protože už to fakt nemohl vydržet. Po práci, nevím. No, a ještě byl po práci. Takže tak, my se vám zase ozvem třeba, až půjdu spát. Konečně jsme úplně zlámaný. Já jsem teda usala teďka asi na poslední 2 hodiny. Tak teď si tady dáme pauzu a pak už tam konečně budeme, už asi půl hoďky a budeme tam teda, takže tak úplně jsme zlámaný, ale už jsme přejeli chorvatské hranice, takže v pohodě. Takže už jsme dojeli. Zaplať pán Bůh. A ještě jsme se teda ani neubytovali, máme všechny věci v kufru, protože náš apartman uklízí. Takže jsme se s ním domluvili, že až jako to budou mít ukazen, takže mi zavolá, už je to tak hoďka a furt nic a my jsme chtěli jít jako k moři, no ale tak asi půjdem pozdějiš. On si dá pizzu, jo? No a... Všude se může kouřit. Tady už jsme tak u moře. Vypadám strašně, protože jsem unavená, hlavně jdeme prostě k moři se koupat. Já jsem teda spocená a bylo toho na mě už hrozně moc. Teď jsem se teda byla ptát, kde nám teda uklidí ten pokoj a řekla až tak okolo 1 a je teprve 11, takže se jdeme prostě na tu hoďku vykoupat.
a tak, a pak vám teda rovnou ukážu teda náš pokoj. Takže tak, a je to tady zatím úplně super. Se těším úplně na všechno, až to tady projdeme. Takže my už jsme teda u moře. Je to tady hezky, akorát jediný co, tak tady nejsou písčitý prostě pláže a no jsou tady kameny, ale takže. Je to parádní i tak. Jo. Dobrý den. Jak se máte? Je tady plno vody, do píči. Vzíme od moře, že jo? Ano, a pak se semka teda ještě vrátíme. Teďka jdeme zkusit, jestli už nás teda vezmou na apartmán, protože už bychom se fakt potřebovali jako vybalit. Takže tak, a pak jo, bychom se sem tam vrátili. Jo, furt jsme zabalený v autě. Po hodinovým domlouvání nám teda zavolali, ať jdeme už na pokoj, takže jsme úplně šťastní, že už tam konečně jdem. Fakt hodinu jsme čekali úplně rozpáleným prostě autě. Jsme čekali prostě na to, aby nám zavolali na rozpálený pláži v autě, takže fakt strašně, úplně se těšíme na pokoj. To štráduju. Ježiš, pojďte. Už jsme dorazili teda na ten hotel, takže já vám to tady teďka ukážu a můj brácha taky samozřejmě, on se teďka ustílá po stílku, viď? Mně se tady líbí. Jo, je to tady hezky. Takhle se teda tady vejde. My máme boty, ledničku. Tady spíme se sestřenkou my. Ještě se teda vybalujeme, tady jsou naše hadry, to máme s klukama dohromady. Tady Marta něco dělá. Tady teda máme koupelnu a tady je další, je to takový obejvák a ložnice pro ně dva. A jsou tady hrozně krásné tady ty okna, takže pecka no. Máme tady super čupr televizi, že jo Máťo? No, to je úžasnou. Máťo už je spálený. Ne, já jsem do hněda. Tak opálený. Skoro tady. Skoro stejně jsme. Jsme byli nakoupit, jsme byli. Přijeli od moře, jsme se vykoupali a teďka se jdeme upravit, všichni jdeme do sprchy, protože jdeme kam? Na večeři. Na večeři, brácho už večeří tady teda. Musíme hlát, protože. No, takže tak. Tak už jdeme na tu véču. Jdeme, no. Že jo, kluci. Těšíme se, jsme zvědaví, co tady mají. Ale jsme. No, to jo. Jsme zvědaví, co tady mají za papáníčko, no, tak vám to... tak to bude stejný. Jo, určitě vám to natočíme, co budeme mít. Za pivo. A no, co tu mají za pivo? No, já jdu na pivo, já jsem prej tady mají nějaký dobrý, ale my vám to určitě všechno natočíme. Ano, určitě. Nemusíte se bát, fakt nemusíte. Jaký to pizza, když je nevládený? Jo, tam nikdo není. Kdyby si dali prostě to, co známe z Krumlova. Tě mám si k tomu říci. No chtěla jsem říct, že jsme teda teďka přišli domů, a, nebo jako na hotel. A že prostě ta restaurace byla hrozná. Takže my tady s Máťou sedíme. Podívejte se, jak má opálený ten řetízek. Opálený řetízek, no, no, spíš tak. Jakoby spálený. To je strašný, no. A pán tady už leží. A asi už půjdem spinkat. Takže my vás zdravíme takhle ráno. My jsme teďka vstávali a jsme sami doma, protože Pája s Martinem měli teda nakoupit a nám se nechtělo, že jo, protože nás budili. Takže jsme řekli, že budeme ještě ležet. Takže teďka se budeme asi najíst
a pak uvidíme, pak na ně počkáme a pojem zase na. Takže oni už se teda vrátili z krámu, ale teďka zase vypadli. Podívejte se, jaký bordel tady nechali, jo. A to nevadí, já to musím teda uklidit. Ale chtěla jsem říct, že oni teďka jeli koupit, ještě teďka asi 20 metrů jeli, no. Nešli koupit potápěcký brejle a sestřence plavky, protože jí jsou malý a nelíbí se jí, takže šli koupit plavky. Já jsem zdala doma, protože já jsem dostala takovou chuť na párek. Takovou chuť na párek jsem v životě neměla, takže si tady dělám párek. No a to jako normálně nejím, jo, ale to je jedno, no, každopádně ty tady teda uklidím a už jsem v plavkách, takže za chvilku jedem k moři. Tak už jsme teda v autě, všechno to bylo rychlý, takže jsem vám to ani nestihla natočit. Takže teďka... takže teďka už jedem k moři konečně. Tak co, kde jsme? Na moři. U moře. Celý den se potápíme, už jsme tady 3 hodiny a je to tady fakt strašně super. Možná už díl. A naučil jsem se plavat. Jo, on neuměl plavat, takže se naučil plavat. Už mi to jde. Jsou tady krásné vlny a je to tady úplně super, prostě teplo. I moře je teplý. Jo, pro mám na to. Takže odcházíme od moře. A jdeme k autu, jedeme na hotel se upravit. Já se omlouvám za tohle, ale já mám prasklý sklíčko, takže tak, proto se mi to tady ukazuje. Každopádně jsem měla říct, že teda teďka jdeme do auta, upravit se doma, vysprchovat tohle, protože jsme celý slaný. A pak jedem teda do Poreče, protože jsme v Červar Porat. Je to taková méně známá vesnice tady prostě v Chorvatsku. Takže pak pojedeme do hlavního města a tak, takže se vám zase pak ozvem. Jsme teda do úpravy. Pája tady tverkuje. Jsme celý spálený, opálený. A teďka jdem teda do města, do toho Porat. Jedem do Poratu, aby jsme se tam podívali na nějaký památky nebo něco. Tak jsme dojeli, jsme zase u moře. Vidíš? Tady mají i pojď. Lavice tady mají až. My jsme teďka teda na nějakým klášteru, že jo? To je velký klášter. A jdeme teda na nějakou prohlídku, kterou můžeme jít konečně sami, protože všude v Česku je to, že prostě máte průvodce. Takže tak. Za schodu za náma. A výhled. Strácha se stala dole, protože on má strach z vejšek, takže mu to aspoň natočím. Tak Pája je ve svým živlu, že jo? Tak, my už teda jdeme s klukama, my jsme v DM-ku, že brácha potřeboval opalovací krém, jakoby po opalování, že je celý spálený, já teda taky, ale jde mi to do hněda hned. Já jsem si tam koupila ještě tady ten třpitivý, oni to teďka hrozně jakoby reklamujou, koupala jsem si to a tím se vlastně jakoby namažete a pak se hned opálíte, nebo budete prostě vypadat opálený a já, jelikož mám problém se opálit někde v Česku, jelikož tam není moře, tak prostě tak. Já jsem to prostě koupila, protože u moře se opaluju jakože rychle. Jsem dneska celá hnědá, já jsem za to sluníčko. Ale v Česku jsem na sluníčku třeba fakt jako 3 dny v kuse a nic, takže... Takže jsem si to koupila, abych se tím když tak mohla namazat. Juzi! Tak, tohle je náš hotýlek. Tady jsme my. A my teď jdeme ještě koupit něco k pití do krámu. A teď jsme přijeli domů, tady můžete vidět kousek, jak jsem spálená, jo. Mazel.
Všichni jsme úplně hotoví, všichni jsme úplně spálení. Jo, ale já nevím. Pá, já tady úplně brečí. Strašně bolí záda, a i když se narovnám, to je brutální. Jako ono to nejde moc vidět, jo, ale je to prostě šílený. No, takže tak. Ahoj, já vás zase vítám tady u nás, už je teda druhý den. A předposlední den, bohužel. Včera. A my tady už jsme zbalení. A jdeme zase na pláž, já jsem se vám neozvala ráno, protože mi to nebyl čas, hned jsme šli do krámu a vůbec jsem nestihla. Takže tak, dneska vlastně budeme celý den u moře, pak chceme jít ještě večer jakoby k moře, protože je to dobrý. When I met you in the summer, to my heartbeat sound, we fell in love, as the leaves turn brown, and we could be together, baby. The skies are blue. You act so innocent now. Takže jako miláčkové. Celý jako video natáčí moje trapná sestřička, jo, prostě jako vůbec mě k tomu nechtěla pustit. Prosím, spíš jsi byl línej natáčet. No, nechtěla jsi mi natáčet. A teď se tady takhle jako hovíme s panem Martiňákem, s Míšou, s Mončou, to je zezadu. A zítra už jdeme dom, musím říct, že na jednu stranu se těším, protože jsem fakt jako šíleně spálený prostě. Jo, je to hrozný, jo. A těším se prostě na takový ten komfort, jo, co jako člověk má doma, takový to svoje. Ale i tady je to jako parádně, je tu bomba, no. Takže my už odcházíme. Ano, přesně, už jdeme z pláže dom. A jaký je náš plán? Plán je takový, že hodíme věci dom, já si dám sprchu, jdeme studenou na ty záda. No jasně. Já si jenom říct. Moni, běž doprostřed, jo, na kraj, prosím tě. A půjdeme do města, holky si tady koupí nějaký suvenýr, jak je tam vždycky, sirenýr. Si tu koupí a... Potřebujeme nějaký peníze, tak nějakou holku prodáme. Jo. Třeba páju. No, ne, a pak? A ve tři ráno vlastně odjíždíme. Ty jsi zapomněla něco. Na co? Večer. Jo, a večer jdeme ještě si je vykoupat do moře, protože prý je večer teplejší voda, tak to půjdeme vyzkoušet. No, a hlavně ráno... bude to jakoby naposled, že jo, protože ve tři ráno už jdeme do Česka. Jo, ve tři ráno jedeme do Česka, zaplať vám Bůh. Já se těším, doma je doma. Furt říká doma je doma a nám z toho úplně už hrabe. No, protože doma je doma prostě. Jo, tam prostě je to Česko. Já se teda do Česka moc netěším. Já jo, tam je čeština, naše český peníze. On točí neumí anglicky. Není tam takový horko, všechno tam znám, no. Bude tam mít naši Česinku. Jo, budeme mít Česinku, pejska zpátky. A pro ní dojít babička a dědovi rozlevy. Jo. Já tam budu mít svýho Tomáška. No, takže prostě jako doma je prostě doma. Ale kdybych tady mohla jako zůstat, tak tady zůstanu úplně v klidu. Příští rok s Máťou jedem určitě na Maledivy. Jsem si kupoval jako chladivej krém, protože mám tu spálený záda. A je to asi jako úplně něco jinýho. Protože to auva. A protože to vůbec jako nechladí. No. Ale zase jako v Česku to je napsáno česky, takže tomu budu rozumět. Já jsem ti tam doporučovala krém z aloe vera, že máš aloe vera rád. No, a doma mám aloe vera. My teďka byli na pokoji, teďka jdeme zaplatit hotel. To ještě nebolí záda? Jsme fakt úplně spálení, tentokrát jsem se teda spálila jo, i já. Jo, to zaplatit taky drahý, no. Je to mazec. A nic luxusního teda. Tak jako luxus to bude musí, ale stačí to. Chtěla jsem říct trošku, chtěla jsem říct, že včera jsem byla opálená, dneska už jsem spálená, jo? Už spálená. No, už jsme na recept. Tak, jsme si koupili zmrzku, já mám Kinder, Snickers. Monča má Snickers, Pája má Rafaelo a Máťa má jogurt. Jo, a jsou dobrý, hele. Mě tady v Chorvatsku mají zmrzliny chudnají víc než v Česku. Ty se dražší, ale tak... Mm.
Pecka, hej. Takže my jsme vlastně teďka od těch 3 nebo 4, co jsme doma leželi. Máťa šel spát, aby pak byl připravený na cestu a teďka jdeme teda na tu pláž. Takže zlatička. Tak si to přeber. No, takže chci asi jako říct, že to je všechno z našeho pobytu vlastně v Chorvatsku i z cesty. Rozhodně to není poslední video, který jako dva dělové udělají. Určitě ne. Určitě ne. My tady teďka teda jenom ležíme. Naplno. Máťa si šel lehnout a ve 3 ráno teda vyjíždíme. No. Takže se mějte krásně, užijte si zbytek prázdnin a zatím papa. A sledujte 2 buzny. A sledujte 2 buzny a prostě jenom myška.